všechny služby vlaku vlak číslo 1032 dopravce Regiojet ze stanice Budapešť a Jaroslavl s příjezdem 15:08 bude o 150 minut spuštěn. Ohlášená doba spuštění se může změnit. Attention please, delay announcement. The train RJ number 1032 operates on Regiojet. Your request to delay by LR arriving at 15:08 is delayed by 158 minutes. The delay will be changed. Prosím pozor, hlášení do služby vlaku. Vlak RGR číslo 1037 dopravce Regiojet do stanice Flughafenwil s odjezdem 15:45. Bude o 200 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Attention please, delay announcement. The train RJ number 1037 operated on a Regiojet to Kovicsk Road. The number of Regiojet Tetzel, Wien, Hauptbahnhof, and Flughafen Wien departing at 15:35 is delayed 200 hours. The delay may change. Odjede od nástupiště číslo 4 severní část. The train RJ number 1037